Takže Pepino je na startu. Pepino si jede druhou jízdu, ale počítá se mu to jako první kolo, protože tam byla menší chybička, co se týče traťáků, ale nevadí. Tak Pepino je na startu, potom teda pojede Matěj. Tak já předám na chvilku mikrofon Matimu, aby se taky předlíct. Tak já se překlopím do módu moderátora. Děkuju Azákovi, že to dneska vzal za mě, že jsem si mohl trošku vydechnout od toho mluvení a mohl jsem se věnovat Matildě. Stejně tak doufám, že už Runkola mě s tím trošku pomůže. Stejně tak díky moc Ladějovi Jochronovi, který taky přijel nezjištně pomoc. Dělá nám traťáka. Tak to pak tam pěkně drhne, nevím jestli s Toriantem nebo s Tupačkou. Řekl bych s Toriantem. Já jsem si taky špitnul, jsou ty CBčka nějaký čím dál nižší asi. Já jsem si přitáhnul zadní tlumič, protože mám už na měklo križáku. A zapomněl jsem se ho dotáhnout. Tak, Pepa vybojoval osmičky a najíždí nám do druhé části. Kde mu předtím traťáci mávali špatně a Pepa tím ztratil čas, protože se zbytečně vracel, takže teď to projede snad na jistotu. Tak, červené bludiště. Výborně, ještě jeden zadní kužel. Tak a Pepa se blíží do finále, do cíle, poslední rotace. Tam budu koukat na přišlap. Tak to v pořádku. Čas máme 2 minuty 29.34.